V hlavním městě proběhla dopravně bezpečnostní akce Policie České republiky v součinnosti se strážníky Městské policie Praha. Více nám řekl velitel bezpečnostního opatření. Tak tato dopravně bezpečnostní akce typu Y je součástí větší, časově náročnější a rozsáhlejší policejní akce, která se nazývá Skeleton. A v tuto chvíli se zaměřujeme na pátrání po odcizených motorových vozidlech, po věcech, které by pocházely z motorových vozidel, na pátrání po osobách. Důležitým hlediskem je pro nás taky kontrola zákazu požívání alkoholických nápojů, zákaz požívání jiných návykových látek. V tuto chvíli tady spolupracujeme se všemi, téměř se všemi uniformovanými složkami policie, ať už s cizineckou policií. Máme tady kolegy z městské policie, jsou tady kolegové z taxi týmu se svojí odbornou specializací. Takže dosavadní průběh akce z našeho pohledu je v úvozovkách úspěšný, i když byli bychom rádi, kdybychom neměli zjištění žádné. We'll be right back.